Nazdar, tady Staroida, vítám u naprosto nečekaného videa. Jedu si takhle autem, poslouchám Joe Rogan podcast, jeden teďka z aktuálních, a napadlo mi tam třetí téma do kartolku, který jsem si tak rozmýšlel dneska ráno. Takže dáme si takový krátký kartolk na různý tři témata, to jsem dřív točil, je to takový trochu nekoncepční, protože je dobrý mít na jedno téma video, ale víte jak já to mám, já to řeším prostě, jak mi to napadne. Takže jo, Znělka a jdem na to. Takže jo, to jsou ty mé tři témata, já si to musím znovu vybavit. Janda měl rozhovor v tom prostoru X, ohledně, se tam bavili ohledně osy. Pak druhá věc je, co mě zaujalo na aktuálně.cz, byl reportáž o nějakém kameramanovi z ruské televize, který popisoval, jak tam jsou prostě tlačený do toho, aby manipulovali zprávama. A třetí věc je ohledně Trumpa a kdo ho může porazit. Takže to jsou ty tři témata, jak v tomhle pořadí. První věc je na prostor X, to je jakoby takový diskuzní pořád, co dělá ten Reflex. Takový ten potetovaný týpek to moderuje a ještě pustí nějaká ženská teďka nově. A byl tam na rozhovoru ten, Petr Janda se jmenuje, prostě z Olympiku, a bavili se o více věcech a bylo to docela v pohodě, já jsem mu nikdy Jandu nějak jako nevnímal. A bavili se tam o tom, o ose, a o tom, že ten Valenta, senátor, že chce prosadit, aby malí živnostníci nemuseli platit poplatky ose, že jako platí dvakrát nebo tak. A já v tomhle tomu vlastně, v tomhle konkrétním sporu, vlastně musím být, jsem víc na straně jakoby toho Jandy a té osy, dá se říct, nebo protože mě štvou ty argumenty, které jsou na druhé straně. Já jakoby obecně taky mám jako negativní pohled na tu na osu, ale vychází to prostě z toho, jako z té legendy o nich. Já jsem se o to nikdy nějak víc nezajímal, kolik peněz a kdo za tím stojí a kdo všechno a tak. Jen jsem slyšel vždycky takový jakoby historky typu, že na maturitním plese je kapela, která hraje své písničky a musí stejně platit ose za to. Jo, a že dřív, když jsem byl mladší, tak prostě nebyly ještě digitální média, nebyl ten hudební trh takhle jakoby už trochu liberalizovanější a decentralizovaný. Tak to bylo takový jako temnější trošku období a teď to je zase jakoby trošku jinak. A mám pocit, že ta hudba si šla svojí cestou a ta osa už trošku jakoby ostrouhává. Nebo ne, furt má jakoby tu svoji doménu, kde prostě nějaký způsobem funguje a zastupuje ty umělce a tak, no. Ten jedna to podává takhle tímhle způsobem. No a teď je to v té fázi, že Valenta chce teda prosadit tenhle záměr. A já si fakt myslím, že to je jeho, nebo myslím, to je prostě ložený, že to je prostě jenom nějaký populistický krok, který je ještě podložený vadným argumentama, jo. Jeden z těch argumentů je, že ty drobní živnostníci, že vlastně platí po druhý za tu hudbu, protože už platí poplatky jako, já nevím, koncesionářský, když si tam pouštějí rádio, což samozřejmě je kravina, protože prostě to si platíš pro soukromý použití. A ne v tom podniku. A další argument je, že to není jako jejich biznis. Že prostě to tam má jenom jakoby podkres, že prostě jako to vlastně není vůbec důležitý, jo. Ale přesně to, co řekl dobře ten Janda. Jo, když si představíte nějakou takovouhle provozovnu, ať už třeba to kadeřnictví nějaký, jo, nebo i tu hernu Valentovu, jo, kde by prostě bylo úplně ticho, tak tam prostě ty lidi pak ani nebudou chodit, protože to ticho je strašně jakoby, jakoby stresující a úzkostlivý kolikrát a tak, a ta hudba vás strašně jakoby uvolní a naladí a s tou hudbou se dá úplně prostě čarovat, jako můžete vytvořit prostě náladu v té místnosti, takže když má někdo takovou malou provozovnu a použije tam tu hudbu, tak prostě je to strašně důležitá věc podle mě pro ně, pro ten biznis, a naopak byste ho teda měl platit a naopak si tam dávat promyšlenou hudbu, aby prostě to zafungovalo na ten jeho biznis a na, nějak na tím přemýšlet, no. A tak říkám, neznám ty detaily ani tohohle požadavku Valenty, ani toho, jak osa teďka funguje. Jenomže prostě je to takový zvláštní, trochu jak řekl ten Janda, že prostě ty Češi nejsou moc zvyklí platit za věci, u kterých si myslí, že by se za ně platit vlastně jako neměli, no. Že by se za to platit nemuselo, jako je třeba ta hudba, jo, nebo zdravotnictví a tak. A zdraví vlastně a tak. Tak to byla první věc, teď se tady zařadím. Druhá věc je, na aktuálně.cz, nejdřív to byl jako hlavní článek, teď už to jako hlavní není, protože je hlavní žaloba na prezidenta nebo něco takového, co dělá senátor 21. Byla tam prostě reportáž, nějaký týpek, co dělal prostě, už je teďka v důchodu a dělal prostě 16 let, nebo jak dlouho byl v nějaký té ruský hlavní televizi. A popisoval to, já jsem to ani nečetl do detailu, protože prostě, já už jsem zblblej z tohohle svého kanálu a s diskuzema s těma kremlobotama, že prostě já už jakoby tomu nevěřím, ty reportáži. Už to vidím prostě jako
jako zase nějakou propagandu, že jo? A to je přesně ten efekt, co to má ta propaganda dělat, že už pak nevěříte ničemu, že? Takže se od toho trošku odprostím. Ale jako píše tam o tom, jak prostě byli, jakoby, jak vloženě byli tlačený do toho, aby nějak reportovali, jak systémem bonusů, že měli nízký základní plat a jakmile zlobili, tak nedostali prostě žádný bonusy a teď všichni v té Moskvě, kde je drahý prostě bydlení a mají rodiny a tak, tak prostě nechtěli o tu práci přijít. Ale že vyloženě tam byly situace, kdy jim prostě editor křičel do ucha, když tam měli nějakýho živý hosta, který prostě nevhodně mluvil o chemických zbraních v Sýrii, tak mu křičel editor do ucha, ať ho prostě umlčí, že prostě tohle nesmí říkat v televizi. A ještě jeden příklad, jo, že prostě museli reportovat, kolik ta strana jednotý Rusko, nebo jak se jmenuje ta Putinová strana, kolik vyhrála ve volbách a že měli reportovat za nějaký okrsek, že vyhrála x procent. A on řekl, no a kolik teda ty ostatní, kolik teda, nebo někdo tam řekl, a kolik teda mají ty ostatní procenta, jak to spočítáme? A ta ženská nějaká šéfredaktorka řekla, prostě řekněte ty procenta, co měli a jenom jednotnímu Rusku dejte tyhle. Takže pak z toho vylezlo, že měli, že byl výsledek součet 146%, že nebo tak. Takže takováhle jakoby reportáž. A mě se hnedka jenom v hlavě cvakla myšlenka, to je to, co chci říct. Že prostě zase o ty konspirátoři a ty jakoby alternativci, který prostě jsou proti mainstream médium a tak. Tak když tehdy vystoupil nějaký, on byl teda jako hodně známý, no, dobře. Takže to je, asi se to nedá úplně srovnat, jo. A když vystoupil nějaký novinář a mluvil o tom, že prostě jsou ty média nějakým způsobem ovlivňovaný, nebo když byly nějaký ty záznamy z těch prací, ne, tak prostě jak tam musí něco zmanipulovat s nějakýma informacemi nebo nějaké postavit, anebo jsou známí ty CNN reportáže, nebo kdo to měl reportáž tehdy s Oranžové revoluce v Ukrajině, kde prostě natáčeli plný stadion, ale bylo to zaplněné jen přesně to místo, kde byla kamera a tak. Jo, tak když prostě jsou tyhle důkazy, tak prostě hnedka tyhle ty alternativci přijdou prostě s totálním fatalistickým tvrzením, jak ty mainstreamové média jsou prostě úplně špatný, zlý a že tohle je prostě důkaz a že všichni novináři jsou prostě uplacený a že všichni lžou, všechny zprávy jsou vylhaný a tak. Vůbec neřeší prostě ty jednotlivý třeba situace, jednotlivý média, že třeba CNN je fakt jako debilní v tomhletom. Jo, že jsou až moc prostě jakhle normativní, nebo jako že se snaží tlačit nějaký narrativ a tak. Jo, nebo teďka, jak si ten nedávno, ten novinář vymýšlel ty reportáže a byli oceněný za to a tak, jako za ty svoje reportáže. Jo, tak to je hnedka jako důkaz složený toho úplný selhání mainstreamových médií. A pak když vlastně uvidí, kdybych někomu ukázal tenhle článek a teď na něj upozorňuje i v popisku, že teda nějaký kameraman takhle někde něco popíše, tak se to dá úplně smáznout a říct prostě ty vole, to je jenom reportáž někde tady na nějaký český zprávě, teď to je nějaký jakože kameraman, co to je za nýmanda, prostě ten si ten vymyslel, aby byl slavný. A prostě se to dá úplně jako schodit ze stolu, že vlastně o to vůbec nejde. Jo. Tak mě baví jen tenhle ten... To je to, co jsem nakousl v tom minulém videu o Kovy versus Ironet, že prostě já prostě jsem ochotný akceptovat, že teda propagandu dělají všichni, manipulují všichni a hledat v tom nějakou teda střední cestu a nějaký jako nadhled nad tím. A vlastně mě začíná dráždit to, jak prostě ty, co útočí na ty mainstreamové média, tak prostě si vůbec nepřiznají, že ty jejich média taky jakoby, ty jejich, no, taky prostě jsou stejný, anebo mnohdy i horší, jo, což je moje výtka třeba vůči tomu Aeronetu. A jak jsem natočil to video na ten Aeronet a pár lidí mi tam komentovalo, tak s tými komunity alternativní, co sledují ty moje videa. Tak tam nikdo nenapsal prostě, jo, tyhle Aeronet tohle napsal blbě a jasný, že to jediný, kdo je schopný tohle psát, je třeba Petr Pavel, ten to ještě neviděl to video. Jo, že ten taky jakoby říká, že to všechny média je ke všem kritické a tak, jo, a taky Aeronet něčím štve. Tak jako k tomuhle respektu. Ale spousta lidí tohle jakoby nedokáže. Tak to jsem chtěl říct na příkladu tohohle ruského kameramana, co popisoval ty praktiky v ruský televizi. A třetí věc je, když to je ten kartolk, a vždycky jsem dal tři témata. To je teďka Joe Rogan podcast, tam má nějakou novinářku z New York Times a po dlouhé době ten jeho podcast, který mě dost bavil, já už teďka už jsem trochu oposlouchanej toho, ale některý jsou fakt dobrý. A teď se baví o tom, že o Trumpovi, jak je prostě úplně to taková nemesis a říkají si, tyhle, kdo ho porazí vlastně, kdo ho může porazit? A jestli vůbec někdo takový je? A mě úplně to problesklo hlavou. Oni jsou úplně ve stejné situaci, jak my se Zemanem, ty vole, před tím druhým kolem, protože oni mají prostě úplně takhle dominantní postavu politickou, která opanovala média. A prostě ta podpora mu zase tak jako neklesá. A můj v tom jakoby chodí v tom, co se děje. A tak si jako prorvat tu cestu. A on teď řeší, kdo ho porazí. A teď říká, tak nějaký centristický kandidát, jo, nebo nějaký prostě demokrati musí někoho mladýho a tak. A úplně mi to připomíná našeho centristického Drahoše a Hilšera mladýho, který jsou jako sympatický. A média hnedka po něm skočí, protože potřebují někoho proti tomu zlýmu Trumpovi / Zemanovi. A prostě kdo ho takhle porazí, no. Takže si říkám, ty vole, oni ty Američani budou mít toho Trumpa znovu, protože prostě
prostě nebudou schopní se takhle sjednotit nějakým způsobem a upnou se k nějakému centristickému kandidátovi, který pak vyhoří, jak schořel prostě papírový drahoš, že jo. Ale jako druhý rozdíl mezi v tom je, že samozřejmě Amerika je prostě jiná než Česká republika. A je to zase o 5 let později, co to bude, když už i ty sociální média a internet, který to hodně vlivňují, jsou zase taky v jiném stavu a je to zase nějak posunutý někde dál, jo. Ale nakonec mi to je jedno, jo, ale asi by taky bylo fajn, kdyby tam byl nějaký sympatický prezident a ne tenhle ten idiot Trump. No. Tak jo, tak já jdu hledat parkování, je tady nějak plno. To je všechno k těm mým třím tématům, ani to není zase tak dlouhý, super, to jsem rád. Napište mi komentář, co si o tom myslíte, o jednotlivých těch věcech. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, kdo máte rádi krátký videa, Davide, tak hoďte like rozhodně za to, že to je krátký video. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, teďka točím nějak často, to je nějaký podezřelý. Tak si mějte, čau. Na jednu stranu podporu, aby Praha měla všude ty modré zóny, protože jako kdyby mě před barákem měli parkovat nějaký prostě lidi, co jezdí do práce, to by mě to štvalo. Takže to jako respektuju tady. Ale prostě kde bych pak parkoval, že? A já bych klidně parkoval na placených parkovištích, ale tam prostě nebývá pak místo. A nic. Musím to doparkovat, tak zatím.